Kdyby měla jsem já, tak už jsem asi mrtvá, ale ona se prostě na mnou probudí a přesto všechno, co jí je, tak ona se na mě směje. Nechápu do dneška. A to je dobře, a to je dobře. To mi přejeme, aby to tak bylo, aby tu bolest, která je, kterou my nedokážeme ani možná domyslet, co všechno musí zažívat těličko, který mu prostě není ani rok a co všechno musí zmáknout, aby to dohromady zmáknete, já máme to. Tak, super, děkuju moc. Dík. A užijte si večer, ale. No, a kromě toho, že jsem chtěl říct, že máme tombolu, kde...